předchůdce Karlova mostu, most Juditin, můžeme znát pouze z obrázků. Málo kdo ale ví, že i dnes je možné se zpět na jeho povrch vrátit. My tak činíme s naším průvodcem Davidem Černým z projektu Miluju Prahu, který je zároveň autorem knihy o 25 tajemstvích hlavního města. My jsme na rohu Křižovnického náměstí a Křižovnické ulice a tady ty kameny, na kterých stojíme, jsou vlastně úplně jiná dlažba, než kterou v Praze potkáme, a to z toho důvodu, že to je vlastně, jsou kameny, které už vedou na Juditin most, což je most, který tady stál už před Karlovým mostem. Kameny z původního zbořeného Juditina mostu ale nacházíme i o kousek dál. Pořád jsme na Křižovnickém náměstí, na takovém zvláštním jakoby anglickém dvorku, ale ten dvorek je vlastně jediné místo v Praze, kde se dá vlastně po Juditině mostě jít, protože my teďka po Juditině mostě jdeme, ještě si to ukážeme. Tady ta dlažba, na které stojíme teďka, je nová, ale tady jsou kameny, které se nápadně podobají těm, které jsme viděli na rohu Křižovnického náměstí, a dokonce tady někde asi najdeme, tady možná. Tady je vlastně kolejnice a ještě druhá je tamhle, vlastně od vozů, který tady jezdili. Avšak ani tímto naše procházka po stopách Juditina mostu nekončí. Vydáváme se pod úroveň Křižovnického náměstí, kde si můžeme prohlédnout nejenom původní zdivo mostu. Sešli jsme podle těch schodů dolů a tady to, co před náma vidíme, ten oblouk, tak to je právě ten krásný Juditinný most a je to vlastně jediný dochovaný oblouk, který pořád plní vlastně svoji funkci, protože my jsme vlastně tady je vidět, že jsme po tom Juditině mostu šli. O kolik byl menší ten Juditin most v porovnání s dnešním Karlovým mostem? On byl stržený ve 14. století povodní, původně se začal opravovat, ale nakonec Karel IV. Rozhodl, že je tenhle ten most vlastně malý a pro tu dobu už jako neplní tu svoji funkci a nechal vystavit Karlův most, který je možná, i tady je to na pohled vidět, on je možná třeba dvakrát, ne-li víckrát větší než ten most Juditin. A je to vlastně dobrý, protože vlastně do dneška ten Karlův most plní svoji funkci, můžou pod něma jezdit lodě a tak dále. Tady vidíme, že vlastně pod tímhletím mostem by mohly jezdit lodě jenom malý. Zdivo Juditina mostu dnes zdobí také replika známé sochy Bradáče. Ta měla v minulosti pro Pražany velký význam. Říká se, že když stoupla Vltava soše po Vousy, tak hrozila povodeň. A pokud se prý voda vystoupila soše až nad hlavu, mohlo být na Staroměstském náměstí až metr vody. Natálie Forsterová, Televize Praha.